Hezký den. Získejte e-book zdarma. Jak můžete i vy přeměnit svůj dům či byt na stroj na peníze. Díky jednoduchému triku, o kterém většina lidí neví. A tak ztrácejí tisíce ročně a stovky tisíc korun celoživotně. Pro většinu rodin představuje jejich dům či byt jen náklady a výdaje. Jen málo která rodina přemýšlí nad tím, jak by jejich vlastní dům či byt, tedy jejich domácnost, mohli generovat pravidelný měsíční příjem. Jestliže toužíte, aby váš dům či byt generovali pravidelný extra příjem k tomu, co momentálně již vyděláváte, naučíme vás to. Vyplněním formuláře níže získáte e-book, který vás naučí, jak svůj dům či byt přeměnit na vlastní zlatý důl. Přehlednou infografiku, která vám stručně a jasně vysvětlí kroky, jak to udělat. Plus další hodnotné tipy, které vás postupně proměnou provedou. Zdarma členství v podpůrné VIP Facebook skupině a extra možnost kvalifikovat se na osobní pomoc. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a stáhněte si svůj vlastní e-book zdarma. Těšíme se na druhé straně. Hezký den.